to, že se některé věci zdají být neslučitelné, neznamená, že doopravdy neslučitelné jsou. Jako příklad mohou posloužit bratři Kamil a Michal Hanuljakovi, kteří spojili damaškovou ocel a staré rozbité skateboardy. A co je výsledek? Kuchyňské nože, jejíž každý set je originál. O tom, co je to damašková ocel a jak se vyrábí, si budeme povídat zde v dílně v pražském Hloubětíně. Jak se člověk dostane k tomu, že se vrátí k nějakému původu a začne dělat výtvarný řemeslo? My v podstatě na to máme oba dva školu. Já jsem vyučený umělecký kovář, bratr umělecký truhlář. Ale po té škole to z nás nikdo nedělal. My jsme to ani jako nějak nemysleli, že něco takového budeme dělat. Takže to bylo v podstatě jako náhoda. No. Že jsem si chtěl zkusit vydělat prostě svůj nůž. Protože jsme dělali oba ze železem. A jak jsme zkusili jeden, tak jsme prostě v tom pokračovali a jsme došli až sem. Proč zrovna nože? Proč ne něco jiného? Protože člověk nůž používá každý den v podstatě. Mm-hmm. Jako když člověk co vaří, tak používá každý den nůž při čemkoliv, co v kuchyni dělá. Mm-hmm. Či i dneska je to takový základní typ nástroje, který běžný člověk používá v podstatě denodenně. Já jsem zmínila damaškovou ocel. A mohli byste mi říct, co to vlastně je? Co to znamená? Různý druhy ocely, která se překládá a kovářsky svařuje. A postupně se jako překládá, že tam různý počet vrstev od... No může to být několik stovek, ve finále i tisíce. Jak se dopracujete k tomu, že teda vlastně složíte tolik vrstev? Jak probíhá ten proces? Na začátku je 16 kusů plechu v podstatě, který se nejdřív svaří, přivaří se na pěč a musí se to rozehřát na teplotu přes 1300 stupňů, kde se to začíná tavit. A tím, že se prostě potom to stlačí pod nějakým tlakem, tak se to spojí všechno dohromady. Mm-hmm. Jak to dělali dřív, když neměli k dispozici vlastně technologii, kterou máte tak k dispozici vy? No, ono v podstatě, my to děláme v plynový výhni, oni to dělali s uhlím. A jinak do toho my máme akorát buchar Alice a oni do toho mlátili akorát kladivama, no. Mm-hmm. Jinak to zase takový rozdíl není. Jak dlouho to trvá, než ten jeden nůž vznikne? Ten damašek děláme vlastně po cyklech, kdy jich děláme víc. Že se nedělá jeden zvlášť, ale každý ten krok je s více kusama. Takže my v podstatě za týden uděláme nějakých 8 těch... My za 8 dní v podstatě vyrobíme jakoby 8 čepelí. Mm-hmm. Že jako 4 dny se to ková, pak se to ještě žíhá a dělají se s tím takový různý technologický postupy. Pak se to brousí, takže výroba 8 čepelí trvá 8 dní prakticky. Jak vás napadlo zkombinovat nože se skateboardama? A proč teda skateboardy? Máte k ním nějaký osobní vztah? Tím, že jezdím na skateu, tak mám hodně kamarádů, kteří prostě používají, kteří jezdí na těch skatech, takže mi dávají ty staré skaty. Takže to bylo propojení nějakých dvou světů, které vám byly blízký. Mm-hmm. Dá se to tak říct. Kdo si vaše nože kupuje? Je to pro lajka, který prostě rád vaří, anebo třeba i pro provozovny restaurace? To je asi pro každého, komu se to líbí, jo, kdo rád vaří. Jakože kupují si to jak profesionální kuchaři, tak lidi, kteří prostě rádi vaří, mají to jako koníček. Mm-hmm. Ten rozptyl je tam velký. No? Jo. Kde jste brali inspiraci? Vytvoření nějakých těch prvních prototypů? Máte nějakou? No, vyloženě jsou to jako japonský nože, no, japonský styl nožů. Podle toho jsou i ty jména, že to jsou přesně jakoby ty typy. Trošku to děláme jinak, ale jinak to jsou v podstatě ty typy, co jsou klasický japonský nože, mm-hmm. které tam fungují po staletí nebo tisíciletí. Mm-hmm. A vy jste otevřeli tuhletu dílnu, tuším, krátce před začátkem pandemie. A není to tak dávno? My jsme to otevřeli v průběhu. Tak letos na jaře, no, jsme otevřeli tuhle dílnu. Vnímáte nějak, že by to třeba ovlivnilo
ty zakázky, když to tam můžete úplně porovnat, ale že třeba lidi víc vaří, víc? Nás asi jako úplně ne. My jsme tady ten projekt právě shodou okolností jakože úplně na ostro jakoby spustili, já nevím, rok vlastně před začátkem. Něco takového, že do té doby jsme to dělali takový jako a jakoby, takže my nejsme schopni to úplně jakoby porovnat. Ale a zase na druhou stranu to není takový, ty nože nejsou tak spotřební prostě zboží, že ty lidi, co si to koupí, to většinou kupují s tím, že to budou mít na celý život, což do těchto věcí jako lidi investují pořád, si myslím. Mm-hmm. To není něco, co by si jako každý dva roky kupovali nový, ale to fakt prostě na ten celý život. A hodně lidí to kupuje jako dárky. Že to... Takže teď před Vánocema spoustu lidí najde pod stromečkem už. Asi jo. Co máte teď za plány do budoucna? Co jsou nějaké vaše cíle, které byste si chtěli splnit? Víc se dostat do světa asi a rozšířit trošku nabídku. Nějakýma dalšíma. Trošku zkusit s jinýma materiálama nějaké věci. Že tam je furt široká škála materiálů různých. Ale ono se to zase jinak teplně upravuje, musí se to jinak zpracovávat. Takže je to všechno takový pokus omyl nebo... Ale do toho světa se nějak dostat, no, víc trošku. Vy zmiňujete pokus omyl, na pokolikáté vám to třeba vyšlo, když jste to zkoušeli na začátku? No... Když jsme zkoušeli ten Damašek, to v podstatě vyšlo, to, co jsme chtěli zkusit, tak vyšlo hned. Mm-hmm. Ale ono pak je spousta postupů, který se musí prostě člověk naučit a vylepšovat. Ale v podstatě dá se říct, že na něco nového přijdeme skoro každý den. No. Všechno se dá udělat rychleji, všechno se dá udělat. Hlavně ta rychlost, no. Že se to dá všechno zrychlit ještě. Hlavně co se týká efektivity. No. No. S tím, že my ještě pořád jsme prostě ze začátku neměli žádný stroje, měli jsme jeden list, který jsme si sami udělali a výheň, kterou jsme si sami udělali. Takže pak, jak přibývají ty stroje, tak přibývají i ty nové technologie a všechno je to potřeba vyzkoušet a naučit se. Jak snadno se dá sehnat nějaký nový stroj? Když se bavíme o vlastně ruční práci, která už úplně se tak často nedělá. Jak který? No? Některé stroje se používají i při jiných výrobách, jak jsou brusky, pily a různé tyhle věci, že to není tak těžký. Ale třeba ten buchar, to už je trošku těžší, protože to jsou 30, 40, 50 let starý stroje, které už dávno skončily buď ve šrotu, anebo ty lidi, co je mají, se jich prostě nechtějí zbavit. A nový jsou zase hodně drahý. To jsou věci, co vyloženě člověk sleduje a čeká na to 3/4 roku, než se to objeví, aby to mohl prostě koupit. Mm-hmm. Takže pro vlastně kutila, který by si to chtěl sám doma vyzkoušet, to úplně není. Dá se to nějak... Spousta lidí si ty stroje i vyrábí samo, ty jako menší. Což není, na internetu je teďka návod na všechno v podstatě, že to jako jde všechno nějak vymyslet. Dobře, já vám moc krát děkuju za rozhovor. Není zač. Není zač.